Jo. Ty vole, Kája, vole, asi by se ani netrefil podle mě, vole. Nevypadal úplně, vole. Tak se čeká vždycky, jo, na nějaký úseku. Tam potom je to rozdvojení, tak tam počkejte, jo? Dávej. Pojď, jeď.
Thank you.
Dobrý, ne? To je parádní. No. To je parádní. Teď, já ti budu točit. Jo, jasně, hele, první dvě přízdy na rozjíždění. Máme na to celý den. Hezky se houpat, vole, pěkně. Ty kameny tam schválně, víš, aby si trošku zpomalil. Pěkně to takhle hupe, teď jsme tak v půlce, no. Jo. No my jsme najeli, vole, ta horní část, vole, to je tak první třetina. Jo. No teď jsme tak lehce po půlce. Dobrý, ne? No, musí, až vyjedeš další lahojku vína, tak to bude dobrý, vole.
takhle, tady pojedeme červenou a my jedeme modrou, hele. Jo, my jedeme tady po tý modrý. Dobře, ale tady je jednosměrka. Co? Tady je červená. Tudy jedeme. Tady je červená, ne. Tady je modrá, azur je modrá a rubín je červená, jo. Takže my jedeme modrou, tady jo, doleva. Když si to sedlo dolů, Kájo. Tak? Tak si vyblej, Karle. No, tady vlastně, tady přijedeš, ta červená je odsaď, ta přijede takhle a tady se točí. A to je horší. O něco, ale ne tolik, ale. Obě jsou je dobrý. No v tom lese je to blbý, vole, jak se ti to míhají ty stíny světlo. Ale tak první jízdu nebude, ne, v pohodě, v klidu. Na něm nalepenej, vole. Ale v klidu, já ho natáčím. On pořád chce jet první, ne? No, znáš to jeho, vole. Dej si to sedlo dolů, pojede se ti lítka. Thank you.
tady se musíš soustředit, vole. Thank you.